Pragmatické rozhodnutí o uznání jedinečné kvality krušovické pořádné desítky a dvanáctky se blíží. Krušovičtí sládci vyráží s pořádným českým pivem z žateckého chmele, křivoklátské vody a výběrového sladu. Čeští pivaři proti tomu staví vrozenou podezřívavost a chuťovou vytříbenost. Přes 10 000 z nich už ochutnalo a rozhodlo. Jo, Krušovice. Chutná jako tenkrát. Co řeknou další? Brzy se dozvíme.